Čus lidí, tady je Bab a tady Roman. Pozdrav, Romane. Ahoj. A hrajem Team Fortress. A divím se, že mi to unesl počítač, protože většinu her mi neunese. Hrajem středověkou mapu. Mapu dám do pozadí, mapu dám to. Mapu tam dám, že si ji budete moct najít. Na inťáku. Ne? A když tak budem mluvit a budem prostě ukecaný. Tomu, komu to vadí, rovnou vám říkám, nekoukejte se na to. Jestli vám vadí, že jsme ukecaný, tak se na to nekoukejte. No. Roman, tak co myslíš? Dám Heavyho? Se svým štítem? Já uhořel. Já taky od těch pičusáků. To už jdu se svou vzácnou dýkou. Která celkově ani vzácná není. Šmejde, Heavy. Já ti dám svýma drápama. To, že bych snajpřil? Ne, je to jedno, já si tady vám dráp a hotovo. Stanou do držky. Stanou do držky drápama. Tady myslím, že zvětšuju damage. Origuar! Píčus. Mi to vadí, to. To prdele, on není rychlej, to mi vadí. No tak já si beru sekáčka. Sentku. Ten, komu vadí, jak já hraju, tak rovnou se na to nekoukejte. Bíčusáku. Je ten bíčusák. Já bych někoho potřeboval sejmout. Jan koho? Já nemůžu někoho sejmout, top. Míček. Seber ten míček. Dělej, no jo. Já nemám munici. Sakra. Od toho má na zadku přiklučenou knížku. Kdo? Mlátem. Mlátem. Tak naschle. Už za mě neuviděj. No mě ubil. Mě neuvidí. Mě neviděl. Že bych zase demona. Čau, Oto. Čus, já si beru svůj. Mám vzít Billboard nebo Flame Tower? Já si mám Flame Tower edici. To je lepší. Jako když je budu podpalovat, tak to bude sranda, protože oni od podpalování jako právě že nic nezakazují, že Pyro má tu Pyro věc, která podpaluje. Bitch. Čusáku, co je? Jsi hoříš? To ti přeju. Aha, to seš ty tam, to já střílel, to já soudou střílel potom modrým. Tak já mám něco, co nikdo nemá. Zapalnou sekeru. To nemá polovina lidí, jako zapalnou sekeru. Polovina lidí, kteří na tohle hraje, jako. Tak nemá zápalnou sekeru, protože nikdo to nepotřebuje, to mám já, že? Protože já tím zapaluju lidi. Tady to má jeden maník, jenže ten má tu lepší sekeru, ten má tu vánoční. Co dává? Sakra. Má meč.
A já mám co asi? Sekerku. A co, jaký je v tom rozdíl? Já mám sekeru a mám meč, tyjo. Já si tu musím vyhýbat sniperů. Tak. Já beru demomina. A jdu jim na 3 prdel. No prdele. Jo! Jak to udělal? Jo, to spáje. Ty udělal masakr. Tak já jenom si tu počkám. Hej, kdy mají google.cz? Nevím. A víš, že já jsem se jim dobře schoval, jo? Já jsem se jim tak dobře schoval, že mě neviděj. Já jsem se úplně... Hej, to mě sejmu a víš, kam se máš odlít. Až domů. Zpátky výsledky. Víš, že já jsem tu neviditelný a nedokážu mě zabít. Jako spy. Jak to? To jsem sviňucha. A kde tam seš? Uvnitř. A oni tě neviděj. Neviděj, já jsem moc dobrý. S tím se to můžu schovat. Já zabil Google. To nemůžu. O, to je jenom moje jméno tam všude. Vypadněte. Jako jsi dobrý ostrostřelec, ale na mě nemáš. Na spáju se nemáš. Headshot, to je zase Google. Spy se naštval. Spy se naštval. Tak je nevyvraždit. Ne, kurňa záda. Ještě, že mám tu bitch edici. Tu moji super bitch edici. To je to tak těžký. Zabít nechťubu. Zapál. Do čípu. Bum. Headshot. Oto, kryju ti záda. No to mi kryješ dobře teda, no. Já mu teď málem. Oto, kde seš? Oto, jak mu vypadá můj skin kočky. Jaký skin kočky? Na hlavě. Nemáš. Nemám, jo. To není halloweenská mapa, víš. To platí jenom na halloweenské mapě. Nepůjdeme na nějakou pak halloweenskou. No. Já se jenom kouknu, jak dlouho natáčíme. Takže stop. Už jsem zpátky. Zabili mě tu. Natáčíme. Ještě chvilku budeme natáčet. Tuhle mapu. Ještě jedno kolo. Takže už jsme do limitu. A bude hotovo.
No, tak mi něco spadlo. Tak já se loučím. Nevím jak za tady nekňubu, ale já se loučím. Tak ahoj. A uvidíme se, až bude. A ještě dohrajeme kolo, necháme jim dohrát kolo a potom už se rozloučíme pořádně. A natočili bychom se ještě když tak jednu mapu nebo už ne? Jednu mapu ještě můžeme natočit, ale nechci z toho mít půlhodinový videa. Tak jak to dělá to Tommy. Ne, zase mě botek zabil. Ještě máme ten super štít. Tak mě zabil? Nevím. Kdože mě zabil Google, tak tomu nedaruju. To Googleovi nedaruju. Vy dva. To jste přehnal. Zvotek, furt zvotek. Potom si teda natočíme tu halloweenskou mapu, ale zatím ne. No uvidí se. Ale teďko já tady něco vyberu. Tyjo, na druhé straně. Ne, já to přeskočil. Já se s tím nepočítá, že to je tak dlouhý jump. A tak krátký místo na jump. Ne, mě zabil Google. Už jsem ho zabil, pomstil jsem tě. Dík. Haj. Guga Gonga. Google Gonga. Guru Sangugu. Nevyhrávaj, ne? Guru Sabuju. Co se vyhotoval? Touchdown. Tak mě zabili. Tak jako, kolik mám kilů? No, 23 kilů, 25 umrtí, dobrý, 52 skóre. Google is dead. Nestřílej furt po mně. O to ty máš 52 kg, jo? Ne. Jen 32 a pomstil jsem se. Jak to, že 32? Protože tam je skóre, tak se to násobí, že jo, tak... Nikdo není dokonalý. Hele, nikdo není dokonalý. A na závěr uděláme Saraba Beach. Já udělám takový menší Saraba Beach. Budu čekat, ale... Mission ends in 30 seconds. Alert! The control point is being captured. Se pomstil. Druhý spy. O to? Co je? Teď jak Zabili jsem tu spy o 106, no. Ambulantu. Teď se hodí ta super kudla. Tam červená kudla se tady hodí. Teď se hodí ta červená kudla. A on je tam spy. Otočím se mění postavy, já jsem úplně stuplej tečkou. Spy. Ark. Tam. Spy si, ty mě neoblbneš. Starýho. Starýho dobrýho dobráka Elču neoblbneš. Starýho dobráka neoblbneš. Starýho dobrýho pičusa. No, tak se rozloučíme. Tak se rozluč. Tak ahoj. Ahoj.